Takže čus, dneska jsem tady s Verčou a ještě z jiného hostem, který za chvilku uvidíte a dneska budeme dělat food challenge. Budeme doufat, že se vám to bude líbit. A dneska to bude se mnou. Přepište má prostě čísla, který si potom budeme losovat a tady máme prostě nějaký nechutný věci, které budeme muset sníst. Budeme se to pokoušet teda sníst, takže asi jdeme na to. Asi se potom požerem. Fuj. Takže, Takže ať ti to duby. 3 sekundy. Vole, aha, tak jako ňami. no tak dělej. Ty vole, Ukaž to na to. cibule, funka cibule. Mus. Fuj, vypadá to kentusácky. Ale ono to bude, že není myslím. Vole. To asi. Sníš, Musíš. No a jsou brečím. Ty vole. Mus. No mě pěkný vole. Tady všeho. Měl jsem ty karinky. Ty vole. Co si jednou kousnu, ty vole. Fuj. To nejde, vole. Jsem přehnal šlopulkou. To fakt tak Jako polknu jsem to, ale tak ty vole taky kusná, jsi zbláznila. Ty vole, fuj. Ty jsi to král. Oh. Pane bože. Oh. Počkej, jak přijdete vy na řadu, vole, konečně se poblejete. No není, vole, nebo se postaru. To je to hrozně smrdící bylo. Co divíš, vole? Teda. Ty vole, dělej. Ty vole, takový kousek, ty dáš ty. Oh. Ty vole, nejsem sráčka, ale dám. Nadechni se já. Ty vole, nadechni se. Ucítíš a úplně si ti, ty vole, pojď, 3, 2, 1, 2, 3. Ty vole, kopetov. To pálí mítko. Tahej, vole. Konečně se posereš. Fuj. Počkej, vidíš se. Čokoláda, ty vole! To si děláš prd. Ona má čokoládu. Máme tam samozřejmě dobrý špatný věci. Pár. Ty vole, ona, fuj. Ty vole, já mám za cibuli. Ty vole, není kousek, dělej, vole. Ne! Fuj, ty vole. Takže jdeme na to. Čokoláda. To bude vyfarču. Měla mi cibula, no, dělej Petro. Tak se ukaž, Vana. Ať se nějaký kerky. Je Oreo. Ty vole, já s váma nehraju, fuj. Oreo mám. Jestli si teďka nevytáhnu něco dobrýho, jak byste do hajzlu s váma nehraju, fuj. Pojď úplně nechudný, to čokoláda. Ty vole, drž hubu, abych si kousnul cibule, vole. Pane bože, dej mi sílu, 4. Mentos! Jo, mentosky! No, zlepší na čiku. Jo, ty vole. Pojď. Jo, dobrý. A co tu hrst? A, mám že pepřík, pepřík, haha. Pepř. Co to je? Ne. Poser se. Tak milej. To nedělám. Dělej, vole, a musíš to rozkousnout, než to polkne. Rozkousej to.
Dělej. 3, 2, 1, teď. A kousej. Now it's just like, man, you gotta have that time where you just like disconnect. Dělej, kousej. The race. Musíme tě do hajzlu. Nebuď prase, vole, co je to? Běž do... Fuj, ty bo, to vyblila se. Tak počkej, to tam. Fuj. Prohrála jsi to, nezežeral. Můžeš ty, Peťo. Je to nechutný, ať je to nechutný. Co máš? Je si kvůli metku. Jo, tak doufám, že to bude nejkyselější limetka na světě. Dej si. Jedno tam pojď. Drž to. Pojď to tam. Dělej. Pěkně si kousla. To nejde s tou kurou, ty vole, To musíš rozkousnout. Ale je pravda, že ty tím nožem to taky nešla, no. Tak to vykousni. Je to dobrý? Jo. On to běžel. Už nesimuluj, za chvíli tam dostaneš ten Kentus a to se nesmí. Teď jdu já, pane bože. Co už je tam? Je tam ještě něco dobrýho? Ty vole, není. Mlíko. Jo, mlíko. Fuj. Je úplně špatně. A to bude pívat. Můžu? Jo. Pape, ježíš, prosím tě, vole. Však je to nechutě, mám úplně husinu. Pane bože. Co to je, vole? Mlíko! Mlíko! Dobrá. Mlíko! Sklenička mlíka. Ňami. Pojď, mlíčko, mlíčko. Teď už jsou tam jenom nechutný věci, vole. Ježišmarja, to je ono. A teď si, vážení dámy a pánové, vytáhne hovno. Jo! Nějaký nechutnej Kentus pixle. A pěkně si nabereš, vole. Ne jak předtím, nápětě. Jo, má Kentus, ano. Já ti to otevřu, pěkně. To si chce, aby se poblila takové. No, to právě chce. Ty jo, ajajaj, dobrá šabajka. Voní docela dobře, jak vínko. Dej si. Paprika. Tohle dva jsou když tak sourytem. Jsi takový náš, že jsi s tou stala. Doufám, že to dostanu dole. Že nedostanu. Haha. Nechutnej Kentus, který v té lednici byl asi 100 let. Prosím, já ti to podržím. Ty jsi tak milej, bratříček, ve. Nažer se. A no to si můžu. Ale jenom toto, já nechci tu omáčku, hej, prosím. Ne, pěkně si naber. Ne, tu omáčku, Prosím, tohle jo. Tu je tam skoro. No tak jo. 3, 2, 1, teď. Ne. Šup. Tak 3, 2, 1, teď. Jak se třeba. Dělej, vole. 3, 2, 1, Ňami. teď. Pěknou čabajku si tam hodila. Tak dobrý. Fakt. Jsi až prdá. Mňam. Ty vole, ti to tam asi 100 let v té lednici. Červený. Co máš? Ne, granula, granula. Jo, je to! Granula! Nemusím. Psí granula! Ňamu! No, drž to. No, dej si granulky. Posuň se, Michale. Kolik si vezmeš, tak 7? Tak aspoň tak jako 4 třeba. Hoď ti tam, pěkně. Ty vole, to smrdí jak psí zadek. Hej, ty vole. Hej, a teď ten zjerovej na koho je to vajíčko, ty vole. Citron, do hajzlu. To je dobré. Ty vole, fuj. Nemám rád citron. Jo, miluju citron. Nebo to musím rozhodneme, jestli dáš ty vajíčko nebo já. Ty vole, mňami, vajíčko nebo česneček, dej si vole, dej si. Fuj. Já to je taky jen tak vykousnout, to nemůže. Počkej, vole, to dojím.
No, už je to málo. Tak to mám. Tak já si to zadím. Tak to je kyselý, vole. No, do prdele. To je v prdeli. Jeden česnek. Takže tady tohle vemínko má celý česneček pěkně, hoď to tam beru, to je stejně nechutný jak cibule. A tady mi zdává syrové vajíčko, celé. Já, vypij si to, viď? Tak aspoň ne. A pak ty budeš muset. Musíš, Petinko, musíš, hoď to tam. Ale tak ono to To je fakt chutně. Taky je to nechutný. tak já to tam Si kousnu. představíš, že to prostě z té slepice vyšší. Jako přisedla, tak jakože ale dostáváčka z ní. Nečupu, jo. Takže. Vole, celý stouží česnečku na žer, se 3, vole. 2, 1. Víš, že táta si to maže jenom na chleba, vole, a nedá si to sežrat. To ti bude pálit vrška, jak se mě. Dámy a pánové, já na tom byl ještě dobře. Běž to pořád. Sežer to. Tyhle to na 2 věci vyplivla a to je hrozný hovno. To je strašná sračka. To je sračka, Verčo. To vajíčko už dobře stojí, ty vole. To už se na to evidentně úplně těší, ty vole. Pojď to tam. Pojď to startuju. 3. Počkej. Tak po 10. 5, Ne, 4, odkud 3, 2, 1, pojď. Ona to celý polkla, ten žlutek rozkouse. Ty vole, a to polka. No tak kdybych to polkal, tak to taky polknu. no ty divný, ty vole. Ale nevadí. Uj, ty To vole. bylo jak mít, ty ležíš mě bubě. Já jsem... Myslím, že jako Já bych jsem to asi to tak jakože ukončil, že největší hůzdra je tady. Dobrý hovno, dvakrát to Vole vyblila. psy. Dvakrát to vyblila, vole, jako šplvej sraček, fuj, nechutnost. Je Takže to zdraví vás čušulíni. Ježiš, vlastně nevím čulína, no to už je dobré, nebudu to nějak rozebírat. Fuj, cítíte to? Žračka seš. Ty vole, ještě jak to No kyselý. ty vole, nejsi žela skoro si nic hnusnýho, možná tu cibulu. Cibuli, vole, já jsem se vám Jo, a co dál? Pak jsem tam měl nechutnýho. No, Mentos, No, to je nechutný, ne? mlíko. Takový ty prudky, ty vole, já jsem tam... Ty vole. To bylo pro dnešní video všechno, děkujeme za zhlédnutí. Budu ráda za každý like, odběr a sdílení. A koment. Žádný like, vole. Koment, debile, Koment. Napište do komentářů další otázky nebo nápady na videa. A s kým by to mělo být? Já, pokud se vám Míša líbil, tak napište, dejte určitě like. Já si Aláš mý. Ukaž. Má hovno. Jdem dál. Takže se mějte hezky a užívejte se změny. Čau.